jak správně opravit rýhy a díry v sádrokartonu. Co dělat, když po návštěvě elektrikáře na stavbě zůstanou sádrokartonu díry, protože si potřeboval vyvést kabel o cirka 20 čísel vedle? Pokud díry v sádrokartonu nejsou moc velké, jako v našem případě, kdy byla porušena pouze vnější vrstva dvojitého opláštění, stačí opravu provést pouhým přetmelením poškozeného místa. Po zaschnutí první vrstvy tmelu, kterým jsme vyplnili celou díru, přistoupíme k přetmelení s výstužnou páskou. Tu vložíme do slabé vrstvy tmelu a špachtlí ji zatlačíme. Po částečném zavadnutí přetáhneme celé opravované místo další slabou vrstvou tmelu. Případné nerovnosti přebrousíme po úplném zaschnutí tmelu. V případě většího poškození povrchu sádrokartonové desky, kdy už si nevystačíme s pouhým přetmelením poškozeného místa, jako například v našem případě, kdy bylo potřeba dodatečně posunout vývody pro stropní osvětlení o 60 cm, provedeme opravu poškozeného místa kusem sádrokartonové desky. A to tak, že do dutiny vložíme kus rigi profilu, k němuž následně přišroubujeme kus sádrokartonu. Hrany ve výřezu opravované desky, stejně jako hrany na novém kusu desky, upravíme tak, aby spára byla ve tvaru písmene V. Nový připravený kus sádrokartonové desky připevníme opět šrouby typu TN k vloženému rigi profilu. Spáry vyplníme spárovacím tmelem a necháme vyschnout. Poté na opravované místo naneseme slabou vrstvu tmelu, do které vložíme výstužnou pásku a opět přetmelíme. Nakonec opravené místo finálně přetmelíme a po vyschnutí tmelu přebrousíme případné nerovnosti. Rychlejším a efektivnějším způsobem opravy díry je použití speciální samolepící záplaty na sádrokarton. Jejíž veškerá aplikace spočívá v nalepení záplaty přes poškozené místo a následném přetmelení alespoň jednou vrstvou tmelu. Případné nerovnosti po tmelení přebrousíme. Takto opravené místo po vymalování nikdo nepozná. K zajištění správné funkce konstrukcí je nutné používat systém a dodržovat technologické předpisy RIGIPS. Podrobné návody pro montáž sádrokartonu najdete v knize Montážní příručka sádrokartonáře, která je ke koupi v běžných knihkupectvích či k objednání na adrese www.rigips.cz.